Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Kolečko. Dobrý večer, Petře, tak já bych vám rád poblahopřál k svatbě, která nedávno proběhla. Děkuji. Chcete si na to připít trošku? Mám tady, můžu mít minerálku, to pro vás asi není, ale jestli chcete, můžu vám dát víno. Já sám piju minerálku, ale vám můžu dát víno. Já se líznu trošku, no. A tady máme pro vás ještě další. Prosím, to je pro vás a pro novomanželku. Vidíte, že to je na celý duben. Ale to je vynikající dort od vynikajícího cukráře. Moje babička dělala vlastně pokličky. A to je dost podobně, taková velká poklička. Ona dělala, je to super s tím sněhem. No, vlastně. Ne, tohle je vynikající cukráře. Máte rád taky sníh? Ne, od tohle cukráře, jako můžete mít cokoliv. Já taky radši od babičky, no. A vaše babička žije? Ne. Nežije? Ne. To se docela trefili. No, takže tady děláte dnes dortama a budete rád, že máte aspoň tele. No prosím vás, Petře, tak vy nevím, že jste se oženil té pár dní, teď jste to oslavili, že jo, s novou manželkou. A ono se ukázalo, že je někdy lepší počkat s tou svatbou. Já jsem taky počkal. Jo, tak já jsem taky čekal docela dlouho a já jsem jako hlavně čekal, že chvíli okolo toho budeme chodit, než se do toho jako pustíte, do tohohle toho. Ale do čeho? Do té svatby? Ne, do toho tématu. Tak svatba je ale tak významná událost. Jako. No tak on, když cukrář se kvůli tomu s něčím dělá, tak chápu, že se o tom bavíme. Na co jste se ptal teda? Ale já jsem se ptal. Že říkal jsem, že je lepší se oženit později, než to nějak uspěchá. U těch prvních svateb, no, vlastně tohle je moje druhá. Tohle takže, je druhá, no, čili vy už vlastně jste to. No jo, to je pravda, já zapomněl. Tam je pak otázka, co je vlastně pozdě, co je předtím. No, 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 tak já, no, podobně, my jsme s tou druhou už taky pak nespěchali, protože člověk je ještě tak sisitej. A vy jste se jako ženil dvakrát se stejnou paní, teda, že jste nečekali s tou druhou. Ne. Jo. Já jsem, no dobře, no tak. Moje druhá paní je Ivana Chýlková, to možná znáte, té herečka. Znám. A s tou jsme se brali až po delší známosti. A předtím mojí ženou byla Jana Krausová, tu možná taky znáte. Znám taky. Taky, no to byla moje první žena. A má krásný jméno do dneška, ale to ta moje první teda má taky, no. Taky? Ona se jmenuje Kolečková? Jmenuje, no. Jo. A s tou máte dvě děti, ne? Dvě. No tak to je hezký, no. No a teď jste měl takový jako kolečko divoký, bysme mohli. Tak si připijeme. Tak ono, vy jste ho neměl, ale to vám vytvoří ten bulvár a ty média, který a sociální sítě, který dneska udělají ten mlejn, že jo? No tak oni vlastně razej, v tom to máme společný, že já vždycky říkám v té mojí práci, že žádná pravda nesmí stát v cestě dobrý historce, takže ano. Vlastně tam jako spoustu věcí se dočtete a nějak to tak jako je přibližně, no. Přibližně pravdy, tak poskromnou. Přibližně pravdivý, no. No tak je pravda, že tohle to je ještě taková drbárnička. Ono potom u některých závažných věcí to, že to není pravda, je někdy hrozivý. To není teda tenhle případ. Tak ale ono je to jak kdy, no. Tak ono někdy je lepší, když vlastně o vás píšou lži než pravdu. Jo, o někom je lepší lež. O někom je lepší lež, o někom pravda, tak to prostě, tady je to různý, takže. No, já jsem se chtěl zeptat, která byste varianta. No já jsem takový, jako taková křížená, no. Křížená. No. No tak zase na druhou stranu, nebudem tady na sebe dělat, že to bylo takový jako běžný měsíc, nebo bylo to takový divočejší, no. No ne, tak to já bych jako nechtěl říkat, tak si jako. Ne, to se ale. Nebudem si z toho dělat srandu, tak prostě člověk prochází nějak tím životem a dělá některé rozhodnutí, které jsou někdy iracionální, někdy prostě trošku jako divočejší. A jo, taková to emoce někdy zasáhne, že jo? A někdy zasáhne emoce, no. No a taky je tam indispozice chvilková, že jo? Indispozice? No, no, člověk je oslabený najednou a najde najednou posilu nečekaně někde, pak zjistí, že ho to vlastně ještě víc oslabilo a takový. Já tak vycházím z různých vzpomínek. Než to vzpomínek jako sečtu, jak to myslíte, no, no, tak. Ale tak hlavní je, že to dobře dopadlo zatím, že jo? No já myslím, že už to dopadlo snad jako dobře, jako na dobro. Jo, myslíte celý duben teda? Myslím, že třeba i víc dubnů. Jo. Ne, tak ale tohle člověk taky nikdy neví, to víte.
Ne, tak vy to víte, jak já to bude? Já to vím, no. Jo, vy to víte. Ne, jak to bude s váma, to nevím, ale vím, že člověk neví, ale jak to bude. S váma, to víte. Ne, vy zhruba víte, jo, že nevíte, jak to bude. No, já hraju poslední třetinu, tam už je to jasný. A vy jste vůbec to hokejová terminologie jako oslavení přesilovky, nebo jak jste to říkal, no. Dobrý, no. Poslední třetinu, tam jde o to vydržet na ledě vůbec už jako. Já hraju basket, já hraju jako čtvrtiny. Jo, vy hrajete čtvrtiny. Na čtvrtiny a tak třetí na, čtvrtinu, no. Ale já v tom nevidím žádný zločin. To já taky není žádný zločin. To se z člověku stane, přihodí, no tak to tak je. Druhá věc je, že ono to dostane tenhle pejorativní od toho bulváru, kde absurdní je často, že bulvár je ten, kdo moralizuje, tenhle ničitel životů, dětských životů. No hlavně oni jako píšou, to se mi líbí, že vlastně za to můžeme my, že to oni píšou. Ano, no. To je vlastně naše vina, že přece kdybychom se takhle nechovali, tak oni to nepíšou a že by neměli a vlastně nám nadávají za to, že to píšou. No, ale druhá pravda, no ne, tak oni dávají najevo, že oni tak hlídají tu realitu a co se odehrává, že jim nic neuteče, ale oni hlídají nejen tu realitu, ale i tu nerealitu. I tu nerealitu. Jako... No a to jste neuvažoval, že byste napsal nějaký seriál z toho prostředí novinářského? Ne, já jsem teda uvažoval o to, že bych napsal film z tohohle toho mýho prostředí. Z tohohle vašeho? No. A teď myslíte, který prostředí? No teď myslím, jakoby to moje, jako... To jako zevnitř, tak jako protože, jako co tam chybí v těch příbězích a teďka jako vážně, tak samozřejmě jsou ty pohnutky těch lidí, které můžou být různý a jako já neříkám, že jsem, nebudu tady mluvit za svoji ženu nebo za někoho jiného, ale samozřejmě jako bylo by jako velká lež tvrdit, že jsem se nedopustil nějakých omylů, ale jako ty postoje můžou být různý a samozřejmě ten bulvár jako to dělá takovým, jako, to takový povrchní výběžek z toho, a, takže třeba kdybych já o tom dělal nějaký film, tak bych jako to chtěl dělat s nějakou trošku hlubší psychologií a třeba bych některé ty věci jako uvedl na pravou míru, což asi nebudu dělat tím, že to někde budu říkat. Ano, třeba to tady, chápu. To tady určitě dělat nebudu, to říkám. No to bych mohl říct, já to nemá cenu. No to nemá vůbec cenu. A takže kdybych se k tomu nějak vyjádřil, tak asi takovýma prostředkama, no. No, ale tak teďko, kromě toho, že vy jste úspěšný autor, jak divadelní, tak televizní, tak teď vám dopomohli k takový určitý... To jsem si vždycky přál tohleto, jako no. No tak podívejte, oni by vám na to řekli, kdybyste se choval slušně. Kdybyste se choval jako hovado, tak oni to nepíšou. No, a do toho vy ještě jste provokoval těma zraněníma nějakýma? No, no já jsem provokoval zraněníma. No chodil jste se zavázanou rukou? Chodil, no. No, no tak proč to dělal? Sundali, tak už neprovokuju. No, ale proč jste to dělal? No, to provokuje. Proč jsem měl zavázanou, jako rozřezanou ruku? No. No, ne, no, pane Krauzi, no, měl jsem jí prostě rozřezanou, no. Ale pane Kolečko, tak jste si ji měl dát do kapsy, nebo co? To je tak velký ten obvaz, že jsem se nemohl. Já jsem se musel nastřihávat rukáv u kabátu, abych to tím vůbec procpala. Do kapsy bych to nedal ani za zlatý prase, jako to bylo až podsaď s dlahou. Jako rozříznutý takhle? No ne, zavázaný, jako dobře, takhle. Dobře, tam byla dlaha, no a řez byl kam? No řez byl takhle, řez je takhle. Jestli nejste cimprlín, jako... Jako simulant trošku, no. Stačila na plast, ale vy jste nedala. Aha! Jste měl levou, jo? Levou, no. Levou, no. No ne, to jsou tyhle ty typy pak... Aha, jako... Já jsem levák teda, jo, tak já bych to úplně nezlehčoval, ale tak jako já, no, jak vás přesvědčím, no. Ne, ale mohl jste si dát do kapsy. No nemohl jsem si s tím dát do kapsy. No a nelítal bych všude, to je bílý, to je vidět na dálku. Hele, kolečko, nevidím bílou. No, protože vy jste měl tady takový... A ještě já si mě, oni mi řekli, že ji musím držet nahoře, jo, takže já jsem chodil takhle. Nazdar všichni. No ne, tak to já myslím, tyhle drobnosti pak mají někdy klíčovou roli, rozumíte? No tak drobnost, no. Já vím, no. A co jste dělal, že jste byl rozřezaný? To jako bych asi nechal předmětem těch spekulací. Jo, jo. Tak se ještě napijeme, ne? No a prosím vás, protože je ta svatba čerstvá, tak my pro vás máme ještě jeden dárek. Jo. A to je pro vás, pro novomanžele oba. A to bude Martin Obdržálek, Obin Magic. Dobrý večer. Dobrý večer. Já to jenom vysvětlím, jo. Tady mám dárek pro vás. Tady Obin Magic.
je kouzelník, který přišel udělat takový svadební kouzlo tady pro Petra. A jestli mě bude jako bude mě rozřezávat, já už že, já jsem naříznutý, to je tak jednoduchý, no. Hele, žádný bedny sebou s mečema nemá, čili vypadá to nadějně. A vy máte něco... Většinou asistentku občas přeříznu, ale dneska to jo, dělá... Jste začal jako podlahou úplně. Ano. Jo, tak to jsme rádi, že jste přišel, no. My jsme tady uvízli a... Já taky. My jsme tak intelektuálně uvízli a vy jste nás vrátil zpátky na zem. Tak, pane Kolečko, já bych vám chtěl teda pogratulovat vašemu svazku manželskému a chtěl bych vám ukázat takovou jednu klasiku, všech klasik. A já vás to kouzlo naučím. To je ode mě takový svadební dar. Takže si odnesete i vědomost. Tak, akorát budu potřebovat, abyste se mnou spolupracovali, jo? Ale to mám rád. Jo? Dívejte se, já mám tady takový obyčejný červený šátek, jo? Kouzlo je v tom, že si ten šátek začnete takhle cpát do té dlaně. Prosím vás, on to bude dělat na pravý ruce asi. Jasně, já jsem počítal, že ta levá je poraněná, ale jako... Ano, ne, ona už je dobrá, ale... Jo? Tam jde o to, že takhle prostě budete zasovat do té dlaně ten šátek, jo? A teďka, hlavní věc, co je potřeba udělat. Znáte nějakou kouzelnou formuli? Tak ji řekněte. Abrakadabra asi, ne? Dobře, a co kdybychom třeba řekli Dexem po Omelex? Dexem po Omelex? Řekněte to ještě jednou? Dexem po Omelex. A proč jste se ptali, jestli nějakou zná, když chcete, aby říkal váš? Čekal jsem, jestli to taky třeba nezná, protože... Dexem po Omelex to znám. Už jsme se o tom bavili. Pane Kolečko, dívejte se vzadu. Ne vy se mnou, ale teďka sledujte. Ne já, ne. Ale teď jste řekl tu kouzelnou... Když se o vás bavili, tak o tom kouzelnou formuli jste řekl a teď sledujte. Šátek se proměnil ve vajíčko. Jo, to je velikonoční. Velikonoční, ještě, no. Ano. Musíme to teďka ještě zpětně. Nicméně, tam jde o to, že já vás to kouzlo teda naučím. Když ale otočíte tady touhle stranou, tak vlastně celý efekt prozradíte. Protože, dámy a pánové, to je plastové vajíčko, ve kterém je šátek. Jo. Opravdu jednoduché, to je kouzlo, které jsem se jako naučil jako první. Aha. A jestli kolik chcete, vám já bylo, vás to teda naučím. Kolik vám bylo? Asi 6. Aha, to jsi... Tak, pane Kolečko, vemte si vajíčko, šátek, tak. A pane Krauzi, abyste nám do toho moc jako nemluvil, tak tady máte taky. Jo. Vyndejte si z toho ten šátek. No, a vy s tom děláte takový jako caviky. Takhle vezmu, že dám to tam. Počkejte. Musíme to udělat postupně. Takhle vlastně, ono se to musí udělat takhle jako... Že... Tak, musíme to udělat postupně. Vemete teda to vajíčko, no. Ale musíte si ho schovat do té ruky tak, aby vlastně... Já mám malý ruce a vy máte velký vejce, takže ano. Jako... To je dobrý, že to přišel schytat za mě, tu kousek. No nebojte, já tady dlouho nebudu. Jde o to, že nesmíme upozornit na to, že děláme kouzlo s vajíčkem. Jo? Jo. Takže v té ruce, kde je to, děláme, jak to jako... v té ruce, kde je to vajíčko, no. Jo? Tak se snažit, aby ta ruka byla přirozená. Opravdu tak jako volně, lehce. Jo? A teď takhle vemete... Ano, přesně, no. Přesně takhle, ale zkuste dát prsty k sobě. Jo, to nejde právě. A udělejte takovou, jakoby, a zkuste udělat takový kolečko. Vy nechápete, podívejte, já mám ruce jenom na mávání krát. Já mám tak krátký prsty, že neobejmu nic, na tož takový. A vy říkáte kolečko, jak mám udělat kolečko? Tak, výborně, takhle, super. Já si vymyslel slovní říčka. A teď do té ruky, druhý, vezmete ten šátek. No. Začněte takhle mávat pěkně na kameru, třeba na čtverku a tak dále. Jo? A teď jde o to... Nedošli doma vejce. A teď sledujte. A teď do té díry budete strkat ten šátek. No dobře, ale jak do té díry? No ale to... Tak, opatrně. Ale to, tam mám tu díru toho vejce? No musíte si ji natočit tak, abyste to směchu... No to jste měl říct na začátku. To já měl díru úplně jinde. Máte to tam? Takhle a teď... Tam. Tak, výborně. No. Počkejte, toto dáme stranou. A teď je hodně důležité to, abyste neudělal
tu část, že vlastně ukážete tu část, kde máte vlastně ten šátek. No jo? To je jasný, nemůžu být tak, nesmíte, nějak. Nesmíte. A ten divák totiž neví, že vy chcete ukázat vlastně kouzlo s vajíčkem. Jo? Tam figuruje vlastně ten šátek. Ano. Jo? Tady máme přirozeně tu ruku. Ano, no přirozeně máme. Jo? Tak a teď řekneme všichni tři tu kouzelnou formuli. Dexempo. Dexempo. Hemenex? No. To je ještě lepší. To je ještě lepší. To se mně líbí. Toho nenapadlo. To mě nenapadlo. Tak, a teď ukážete to vajíčko. No. Tak. Máte? Tak, samozřejmě dírou k sobě, výborně. Ano, to mě došlo. Tak, a pánové, a kdyby náhodou jste ukázali tu druhou stranu, no. Tak já mám záložní plán, sledujte. Já takhle vemu tu nálepku a udělám tohle. Odlepím to. A teď sledujte. Odlepím to. A tak my, no. No, jste takový pobavený, že jste z nás udělal blbce tady. Já jsem zvyklý, já jsem úplně v pohodě, ale... Jaký šťastný. A teď my musíme. Nejsem úplně šťastný, protože teď jsem přišel o dvě vejce. No, tak děkujeme za moc hezký dárek. Děkujeme. Martin Obdržále. Petr Kolečko. Z dalšího hosta budete mít určitě taky radost, protože s váma trošku souvisí.